Pero rád, aby jde se za nimi táhne. Píseň zlažuje srdce, aby je nedostavil žal. Slunce zapadá, scházejí ohně. Muž na noci přáhne, tančí se, hraje a pláče. A zítra jedeme dál. Jedeme dál a dál a sotva se vozy k odpočinku zastaví, už jsou tu čipníci. Jak vlky nás ženou. Táhněte do svý země, vy cikáni špinaví. Ale kde je ta dávná zem? Co naše bývalo? A proč jsme ji opustili? Či sama nás vyhnala? Smrt, války, hladomory nás hnali do daleka. Nebo ti bohatí, co nemají úctu pro člověka? Nebo jsme do světa vydali se sami hledat svým černým dětem štěstí a požehnání? A když jsme nikdy, nikde nenašli svou zem, putovali jsme dál a dál za sluncem. Až jednoho dne se i slunce na nás usmálo a řeklo: cítím pro každého, pro černého, pro bílého, pro žlutého. Krev černých i bílých je stejně rudá. Pravda dávných země pánů už neplatí. Nejsou chudí, nejsou bohatí. A tato zem patří všem. Všem tato zem patří. V níž žijeme a s ostatními jsme bratři.